dobrý. Další tisíce samozřejmě sem přijedou do Trutnova ještě zítra a v neděli. Britský minister financí Gordon Brown. Co se týká třeba nějakého střetu mezi technaři nebo policií, k ničemu takovému nedošlo. Jak už víte, čeští hokejisté prohráli v Turíně zápas o... Myslím tím, jakoby ze strany ODS velmi spíš vstříc, řekněme, pokud se, se ne, takhle. A po počasí studio ČT24 s Petrou. Krmelovou. Šediváčku Flonky pro chovatele severských psů nejtěžším závodem roku a současně vyvrcholní. Zatímco pro motorové stroje, ale s menšími moc se kejveš. Začneme hudbou klasickou, i když ne, tak úplně zcela. A tu představuje můj první dnešní host, režisér, dirigent Libor Pešek. Dobrý večer. Nazdar. Pane Jonesi, já vám velmi děkuji za návštěvu a za rozhovor. Real cotton. 100%. Yes, 100%. Yes. Thank you very much. Thank you. Pane Jonesi, děkuji vám moc krát za návštěvu ve studiu České televize. A mě říkali, že to bude intelektuální rozhovor. Už příští rok by vlastně už během ledna a už v únoru nebo březnu. Už... Jednoduché řešení asi neexistuje. Telefonu by teď měla být také Dana Kuchtová, zastupitelka Českých Budějovic. Dobrý večer i vám přeji. Dobrý večer. Zastupitelkou tedy nejsem, ale jsem místopředsedkyní strany Zelených. Ano, děkujeme, jste zvolena do parlamentu. Můžu se zeptat, co vám vadí na celé rekonstrukci v Českých Budějovicích? Tak, paní redaktoru, promiňte, prosím vás, že vás opravdu do parlamentu jsem kandidovala jako líder za Jindřicha, ale bohužel jsem se tam nedostala, ale to nevadí, mluvme teď k tomu problému. Není dobrým člověkem, kdo nesmrdí česnekem. To bylo motto česnekového festivalu v Buchlovicích na Uherskohradišťsku. Nechyběly na něm česnekové lahůdky, česneková móda ani soutěž v plivání česneku do dálky. Dobrý večer, prajem B je správne, pretože Košičania vyhrali pre niekoho možno až nečakane hladko 5-1. Prvú tretinu vyhral Slovan 1-0, už sa chystali oslavy na majstrovský titul, ale potom v druhej tretine Košičania dali 2 góly, v tretej ďalšie 3, takže Košice pomerne hladko pre niekoho vyhrali 5-1 a týmto pádom sa celá séria ešte nekončí, pokračuje ďalej o 2 dní na východe. Stav série teda stále 3-2 pre Slovan. Slovan má ďalšiu šancu, aby postúpil a dostal sa k tým vytúženým medailám, ale Košičania teraz majú možno psychický návrh, pretože sa bude hrať ďalší zápas u nich a teda majú psychickú výhodu, aby vyrovnali na 3-3 a potom by sa teoreticky situácia ešte posledný krát vrátila sem do Bratislavy. Toto jeden z fanúšikov tu ukazuje nejaké gesto, ale samozrejme nás toto nerozruší. Situácia je teda, zopakujem, taká, že Slovan Košice dnes 1-5 a situácia zápasová séria bude pokračovať o 2 dní v Košiciach. No... Rád by som už išiel do vysielania a tu moknem a celé vlasy mokré, budem vyzerať ako koľko do piče. Kurva, ja mám celý papier zmoknutý a na nič nevidím. To možno môj iba do piče. Víko, co doprava, mají sa řidiči pripraviť na kolony, prípadne i na zavřené silnice? Tak co se týče uzávěrek, tak se nečekají žádné dopravní komplikace, kromě na silnici mezi Ostrovačicemi a Žebětínem, která bude uzavřena. Sváteční události, dejte. Dobrý večer. V hotelu Glen Eagles nedaleko skotského Edinburgu začne ve středu summit 7 nejvyspělejších zemí světa a Ruska. Jak?